Vítám vás u Piggyho Maminkáře. Maminkář jako vždy řeší rodičovská témata. Stejně tak to bude i s dnešním hostem, maminkou, zpěvačkou a moderátorkou Martou Jandovou. Dobrý den. Dobrý den, to jste řekla hezky. <laughs> Snažila se. <laughs> tak vy jste měla rozjetou úžasnou kariéru, která samozřejmě dál pokračuje, ale do toho všeho vstoupila vaše dcera Maruška. Tak jaké to bylo, když vlastně do toho rozjetého vlaku naskočilo dítě? Musela jste třeba něco obětovat? Uh, vůbec ne, já jsem se na to moc těšila a uh, mojí nejlepší kariérou je právě to moje dítě. Já jsem vždycky chtěla mít děti, nebo vždycky, tak když jsem byla úplně mladá, tak samozřejmě jsem do toho ještě nechtěla, jsem byla sama dítě. Ale po té třicítce uh, to začalo hodně tikat, jsem to slyšela, jsem říkala, to já chci být, máma. Mám třeba spoustu kamarádek, který um, nikdy maminkou být nechtěli, nikdy nechtěli děti a teď už jsou v mém věku a říkají, ne, my jsme se do, rozhodli správně. My chceme ten náš život, jsme moc sobecký na to, jakoby, um, ne sobecký v tom zlým, ale v tom, že prostě mají rádi svůj život, jaký je, a že by nebyli dobrými rodiči. A já jsem si hrozně přála uh, tou maminkou být. Chtěla jsem mít teda víc dětí, ale jsem šťastná, vděčná za to, že máme, že máme to jedno. Uh, Zdravý, uh, hodně živý dítě. A, takže já jsem na to čekala, jsem se na to hrozně těšila. A já jsem nikdy nebyla kariérist, kariéristka. Mě to vlastně někdy... Jediný, jako, do čeho jsem dávala opravdu takové veliký úsilí, byla moje kapela. Tenkrát v Německu, kdy jsme 6 let vlastně makali, dělali všechno možné, aby jsme mohli zaplatit naše účty, aby jsme mohli být s tou kapelou, mohli co nejvíc zkoušet, mohli hrát co nejvíc koncertů. Ale potom už to všechno přicházelo nějak Prostě jako pozvolna podle toho, jak si, to, jak si mě ta práce našla. Já jsem nikdy nikam nepsala dopis, že bych chtěla dělat tohle, nebo někam nevolala, já bych chtěla mít tohle, nebo dělat tohle. Vždycky to všechno nějak přišlo ke mně. A já mám vždycky, uh, prostě moje priorita, od té doby, co se ta Maruška narodila, tak já mám tu prioritu, že, Maroška že Maruška musí být v pohodě, takže všechno můžu dělat v čase, kdy ona mě nepotřebuje, což je, dřív to byla školka, teď je to škola, takže vím, že od 8 prostě do 12 je ve škole, mm. pak má oběd, pak je chvilku v družině, nebo má ještě nějaký kroužek ve škole. A potom, když ji vodím na ty kroužky, který má odpoledne, tak na ty prostě už musí mít čas. Samozřejmě občas to nejde a je tam nějaký natáčení ale to si na ten jeden týden za dva měsíce prostě poprosím kamarádku, mm. protože chodí s různýma kamarádama na kroužky, tak buď vodím děti já, nebo ta kamarádka, vezme zase její svoje dítě a moje Než dítě. A ta... ale jinak my nemáme no vlastně ani jednu babičku, moje maminka umřela brzo, maminka mýho manžela umřela brzo. Takže mám jenom nevlastní babičky, které jsou mladí a taky sami chodí do práce a nestíhají. A chůvy jsme taky vlastně nikdy neměli, takže to je pro mě hrozně moc důležité to všechno obstarávat sama. Takže hmm. já jsem vlastně tak si dcery, čekám na těch kroužkách s těma ostatními maminkama, nebo s babičkama teda většinou, sedím tam já, a ty babičky a dědečkové. A přesto prostě uh, nejede vlak až na ty výjimky. Jak je to vlastně s hudbou, s koncertováním, s hraním? Ustoupilo to nějak do pozadí? Uh, tak to ani tak moc nemuselo, protože většinou, většinou hraju po večerech. To už je manžel zpátky z práce, takže, takže si vlastně no, vystřídáme to starání se o ní. A uh, moje kapela třeba v Německu ví, že když jedeme na turné, když máme třeba novou desku, tak maximálně na dva týdny. Letos pojedeme jenom na týden a pak mezi svátkama to jezdí Maruška a můj manžel s náma a, a na ten týden, co pojedu, tak to prostě vždycky se zařídím tak, že přesně na ty kroužky vodějí ty maminky, kterým normálně vodím děti já mm. spolu s mojí Maruškou nebo uh, někoho poprosím. Teď máme, máme, úplně uh, novou hlídačku. Uh, Kajra, kačka Hrachovcová, už mi dvakrát vyzvedávala Marušku z jednoho kroužku. A ta to dělá taky moc rád, takže občas, když prostě opravdu to nejde jinak, tak obvolávám všechny kamarádky a prosím. A nebo musím tatínek někde taky dřív z práce, ale to už třeba hodně dlouho do, dopředu, tak to se vždycky nějak vyřeší. Uh, jak je to vlastně třeba s výchovou Marušky? Uh, je to v pohodě, nebo je to náročnější? A jste třeba ovlivný? I vy výchovou vašich rodičů? Já si myslím, že tím jsme ovlivněni všichni, že přece jenom to máme v té hlavě, jak nás vychovávali naše rodiče, že si vždycky řekneme v tom dětství, až já budu veliká, tak nebudu někdy dělat to, co si dělal ty na tátu nebo na <sík> mámu. A mě jednou pobavil můj otec, který mi řekl, že to úplně nenáviděl, když byl malý, měl ještě dva bratry, nebo má ještě pořád mm -hmm. dva bratry, takže jejich táta vždycky o víkendu je stejně prostě zbudil v sedm. Že oni řekli, že v sobotu v neděli můžeme se pořádně vyspat, ale můj děda vstal a říkal, kluci, vstávejte, běžte pomoc babičce a tak dále, a tak dále. A můj táta říkal, že to v životě nebude dělat. A samozřejmě, že nás budil potom taky. A takže si to prostě nějak neseme sebou. Um, já jsem docela přísná máma, se musím přiznat. Naštěstí se s manželem tak střídáme, že vždycky, když jeden z nás je přísný, jak ten druhý je takový ten zase hodnější, který mrká vzadu a říká, běž se ho mluvit, nebo to budeš uklidit. A pak se to zase otočí, nebo obou, vybouchneme oba. Um, takže občas posíláme do pokojíčku, ať se tam jde, jako, tam jde vyvstekat nebo vybrečet, nebo ona potom vždycky slyšíme, jak říká těm svým panenkám, no plišáku, no prostě si povídá sama pro sebe, jak říká, oni, jsou na mě zlí, děti, já jsem to takhle vůbec nemyslela, já jsem chtěla jenom tohleto, ale pak se vrátí a říká, dobře, je mi to líto, chci se omluvit, protože fakt jsem to teda přehnala a tak. Někdy to je těžký, ale uh, když se o tom pak povídáme, můj manžel a já, večer, když ona už třeba spí, tak si říkáme, že my se divíme, že je nesoustředěná, my se divíme, že uh, pořád prostě po, hejbe, skáče, že píše úkoly a dělá u toho tolik věcí, prostě dá no, na stůl. Říkáme, já jsem byla úplně stejná, když jsem byla malá. V té nesoustředěnosti si pamatuju, že jsme se potkali s manželem a, a my mi právě jaký byl ve škole tak on je úplně stejný, jako teď Maruška je teď, když paní učitelka řekne, no ona je chytrá, bystrá, milá, ale když prostě třeba píšeme dikta, tak ona se kouká, co napsali ostatní, a pak neslyší, co, co se říká za další písmenko, a už to má špatně, má kvůli tomu horší známku, tak u dvojku, <laughs> tak říká manžele, počkej, jsme mi vyprávěl úplně to samé. A no, máš pravdu, my jsme prostě, ona zdědila opravdu po nás všecko, co mohla, Uh, a my se teď divíme, že se někdy v nějakých situacích tak chová, i když jsme se tak chovali úplně stejně. Je třeba taky taková uh, temperamentní, má ráda hudbu, nebo vlastně jaká je povahově uh, vaše dcerka? Je hodně temperamentní, miluje hudbu, skládá se svoje vlastní písničky. Když jí bylo pět, tak já jsem hrálala, jsem zkoušela starou kytaru elektrickou a hrála jsem na ní, já hrála teda příšerně, tak jsem hrála <laughs> dokola do, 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 do ty stejné čtyři akordy. A ona začala dokonce v angličtině, když jako domluví se, ale zase jako skvěle nemluví, tak začala zpívat jak I love you mommy every day a takovéhle věci. A, takže to jí moc baví, ráda stojí před zrcadlem a pozuje tam. A teď, když mě viděla na pár koncerty, tak už tam stojí a dělá přesně ty věci, které dělám já. Takže temperamentní je hodně, potřebuje i jako hodně pohybu, což jsem taky potřebovala, když jsem byla malá já. A tak e, e, jsme si vymysleli kroužky, který hodně jako, e, kde se může hodně vybít, kde potom tu energii přece jenom jako nějak ze sebe dostane. Jak vlastně zvládá školu, učení? A jak to zvládáte vy? <laughs> tak jo, tak první dva, tři měsíce si musela zvykat na to, že musí sedět. Že se musí soustředit, to soustředění je teda nejde moc ani teď, <laughs> um, nebo aspoň teď, vlastně nám skončilo zrovna první pololetí, tak jedničky měla samý, ale uh, říká to i paní učitelka, že ten začátek pro ně musel být těžký, že byla zvyklá ze školky, že jako všechny ty děti, a jí hlavně v srpnu bylo prvé šest, ona má ve škole vlastně i kamarádky, který, kterým třeba v říjnu bylo sedm, <laughs> takže jsou vlastně ona celý rok starší, jsou soustředěnější a ona by se tak ráda hrála, ona se tak ráda povídá, ona se tak ráda kamarádí a vymýšlí. Takže to pro ní byl velký nezvyk, ale my jsme samozřejmě přemýšleli o tom, jestli nám dát do školy o rok později, protože vím, že když je srpnová, takže by ten odklad šel. Ale ona už sama začínala prostě si jakoby číst písmenka a počítat a říkali jsme si, že v těch sedmi letech ona už by číst a psát uměla, mm. že by jí to v té škole muselo hrozně nudit. A za to právě dostával můj manžel špatné známky, protože on je říjnovej a měl ten odklad a dostával špatné známky, protože ho nebavilo se učit to, co on už dávno uměl. A tak jsme si říkali, že, to, že proč ne, že ona to zvládne. Mě bylo šest a půl, když jsem se do školy tak jsem to zvládla. A u ní jenom prostě musela se zvyknout na to, že musí sedět a že musí dávat pozor. A to si ji snažíme říkat každý den. Uh, I to, že když ten pozor bude dávat prostě v ten moment, že ta hodina trvá jenom 45 minut, pak má tu, pak má tu pauzu a hodně mají ty, ty výtvarné věci do toho a tak. Že ať se tu chvíli soustředí, že pak má celý den zbytek na vyblbnutí. A máme takový pravidlo, že když vidím, že třeba ve škole něco odflákla, tak to prostě doma musí dělat chudě znova. A učíte se spolu? Nebo Učíme. učíte se Učíme spolu. spolu? I teda Můj manžel pracuje hodně do večera, ale někdo to zvládne se vrátit třeba už v pět, uh -huh. tak potom se s ní učí on. A my s ní děláme ale jako i úkoly nějaký o víkendu, uh -huh. aby, aby to měla v sobě, jako ne moc, nepřeháníme to, a zase aby se vyhrála, ale, ale aby prostě viděla, že uh, že práce přináší prostě ten úspěch. Uh, i když já z ní nepotřebuju mít nějakého Einsteina, já jenom nechci, aby si jednoho dne říkala, proč jste. Proč jste tam na třeba neseděli, nebo mm. něco takového? Nevím, my, zatím to vypadá, že, se, že by se chtěla spíš vydat tím uměleckým směrem, protože fakt krásně zpívá, je pohybově nadaná, ona je teda hodně i na sport nadaná. A... Ale prostě chci, chci aspoň jako k tomu vést, nenásilně, ale opakováním, mm -hmm. aby zjistila, že to je jednoduchý. A, a když jsem teďka právě viděla, že ona krásně kreslí a umí krásně psát, ale odflákne to. Tak když jí doma jsem jí řekla, tak to, ne, hele, odflákla jsi to, vidím to tady v písance, tak to tady napiš znova, on to takhle dělá prostě pořád. Když vidím, že jsi to ve škole odflákla, tak se to uděláme znova a to pochopila hrozně rychle. A najednou ve škole se snaží psát líp, aby doma měla ten nechci čas, nechci. protože když, když vidím doma, že to napsala hezky, tak řeknu, fajn, dneska nemusíš. A ona je šťastná a pišná, takže jako v, to, já to chci, v ní chci i vyvolat tím, že bude pišná na sebe, že si to uvědomí prostě, aha, když to udělám na poprvé krásně, tak už to nemusím potom dělat znova naštvaná. No. Super. Jak trávíte volný čas? Máte vůbec nějaký společný volný čas? máme a snažíme se hodně o tady to, to, ta hmm. rodina pro nás je nejdůležitější, takže teď jsme třeba byli o víkendu na horách a fakt jsme ty úkoly dělali, až teď jsme se vrátili v neděli večer domů. Tak, takže tam jsme kromě jedné básničky, kterou jsem musela na kterou jsem ji i na vleku opakovala, jen tak nenápadně jsem to jako furt vyslovovala, aby ona to dostala nějak do toho ucha. Tak um, my, my jsme hodně i hračičky, my, já jsem já jsem prož, když konečně jsme spolu, takže spolu hrajeme ty hry, máme právě hodně deskovek, nebo nebo hrajeme karty, nebo si spolu hrajeme, nebo i když se ukáme na pohádku, tak se snažím dívat se s ní a povídat si o tom s ní, mm -hmm. ať to prostě máme společný a manžel už asi měsíc a půl každý večer čte knížku, Že, jako čtou spolu hry potra. Uh, už mají první díl za sebou, Teď čtou pomalu druhý díl, ona teď do toho už taky třeba přečte jeden odstaveček, to trvá třeba 20 minut, protože je to ještě jako úplně, některé ty slova jsou dlouhý, těžký, ale um, takže se říkám, snažíme se prostě být co nejvíce jako rodina, protože to vidím kolem sebe, že lidi na sebe vůbec nemají čas, všichni jsou na tady tom i já. A, tak aspoň, jako, když jsme s ní, když jsme my spolu tři, tak uh, už spolu snídáme, všichni jsme se jak řekli od září. Takže prostě musíme a snažíme se i večeřet spolu. Mm -hmm. no. Teď jsme ještě uh, udělali Marušce jeden kroužek, kroužek extra a budeme chodit s ní. A i když ona bude plavat, protože ona chodívala plavat, mm -hmm. ale teď jsme dva roky už vlastně nikdy nebyli, takže plave, ale nemá styl, plave jako paní Radová, přesně jako já. <laughs> takže my s manželem budeme plavat jako taky sami o sobě, mm -hmm. ale ona v tom kroužku, um, A že tam, že tam taky půjdeme jako rodina, mm -hmm. pak se budeme fénovat. Jako rodina, uh, tady to, jak jsme asi přišli oba o tu maminku hrozně brzo, tak máme pocit, že to musíme jako strašně ten čas prostě spolu užívat. No. A tak to je dobře, že si ho najdete. To je krásný. Uh, ještě se chci zeptat, jaká jste maminka? Jak byste sama sebe zhodnotila? Máte třeba uh, i nějakou slabou stránku? Nebo jste dokonalá maminka? Mm. Ne, ne, ne. Myslím si, že jsem docela dobrá maminka. Um, moje slabá stránka je, že nejsem trpělivá. Uh, to, při, to, jako to vím o sobě, um, ale snažím se na tom pracovat. Takže ono tady je takový, jako že já se snažím pracovat nějak na ní a na našem vztahu, uh, ale ona mě to i ukazuje, abych já pracovala na sobě zase jako vůči ní, takže se snažím fakt ovládat a občas jenom se někam otočit, vydejchat se. <laughs> Dobrý, jaká jsem byla já, jo, já jsem byla úplně stejná, tak fajn. Tak pojď a zjišťuju, že když jako jsem milejší, že to funguje líp, ale a taky zjišťuju, že to nejde úplně, aby jsme byli kamarádky, i když vlastně jakoby jsme, ale že musím někdy ukázat, že fakt ta máma jsem a že se nejsme úplně rovný. Co je podle vás vlastně nejdůležitější v tom vztahu maminka a dcera? Uh, ta důvěra. Uh -huh. Důvěra uh, a když dáme sliby, tak, uh, tak je narušit. A to, o to se snaží můj manžel hodně, aby byla pravdomluvná, protože uh, když si lžeme, tak jako, že to je takové, jako, že se nerespektujeme, že se nemáme rádi. A ona jednu dobu uh, si ráda vymýšlela, protože se bála. Jako taky ona předevčírem zalhala a říká, Maru, já jsem to viděla, nelži. A ona fajn, já jsem to nechtěla přiznat, protože jsem se bála, že se na mě budete zlobit. Řekla že běheme tě, a ona ne, říkáme, no vidíš, tak, jako, tak se to vyříkáme, aspoň ty se ponaučíš, ale hlavně nám prosím tě nelži, tak i um, o tady to se snažíme. No. Takže jako, furt je to nějaká, furt to nějaká lekce. Jinak si myslím, že jsme rodiče docela dobrý. Máte před sebou, vy sama třeba nějaký cíl, který se vám zatím ještě nepodařilo splnit a chtěla byste ho dosáhnout? Já si jenom přeji, abychom byli fakt zdraví a aby jsme jako rodina zůstali spolu. Já vím, že to zní někdy strašně patetické a vymyšleně, jako když modelka řekne, chci světový mír, ale um, mě poumíralo hodně lidí v mojí rodině, můj manžel to má vlastně podobný. A tím, jak jsme se našli pozdě a jak jsme to dítě měli vlastně pozdě, vlastně, sice mi ještě nebylo 40, ale bylo mi 30, vlastně v čerstvě 39, tak, um, to pro nás je nejdůležitější a nějaký cíl. To Jo, tak samozřejmě by to bylo fajn, kdybychom měli tolik práce, aby jsme nemuseli otáčet tu korunu a koukat se, jestli si můžeme um, koupit uh, ty rajčata, uh, bio rajčata, nebo nemůžeme, ale protože jsou dražší, tak jsem to proto, myslela, proto, proto bio nebo jestli si můžeme koupit, já nevím, nějaký lepší maso, nebo jestli půjdeme, nebo večera si radši si to za stolečo po pátý, tak to bych samozřejmě úplně nechtěla, ale um, moc si přeju, aby jsme ten čas co nejvíc trávili spolu, a to se nám docela daří. Aby jsme prostě jako rodina byli co nejdíl spolu zdraví a, a šťastní a v míru. Tak já vám moc přeju, ať se vám to splní. Děkuji za rozhovor. Děkuji. A vy i dál sledujte náš web pigymama.cz. Těším se zase příště.